Dobrý den, nebo spíš ahoj bojovníci. Vítám vás u dalšího dílu z naší minisérie na téma reálná obrana proti reálnému napadení nožem na ulici. V minulých dílech jsme řešili, jak by měl vypadat pohyb a že pohyb je klíč, že pohyb vám vyřeší základní problém s napadením a to je brutalita. Takže čím víc do mě bude tlačit, tím víc já se mu vyhnu jenom tím, že se hejbu. Jednoduše. A v druhém dílu jsme se zase říkali o tom, jak by měly vypadat ty bloky, protože tam už se dostáváme víc do situace typu já to vlastně nečekám, že mě napadne a že ty rány začnou lítat. Ať už v situaci, kdy na ní fakt ani nevidím a řešili jsme to, že ty bloky jsou v rovině začne mě bodat a abych nedostal druhou, třetí ránu, tak tam potřebuji dostat aspoň loket a na to reagovat dál. A v tomhle smyslu, když na něj vidím, tak si nemusím nechat dát ani tu první ránu a prostě tam něco pošlu jako první. Asi mě škrábne na ruce a možná mě i napíchne, ale neprobodne mě úplně fest, protože něčím blokuju ten první výpad. Nemůžu tam ale zůstat stát, protože by mě dobodal a musím rychle přejít do protiútoku, abych mu dal jasný důvod přestat útočit. A v této logice, když na něj nevidím, on mě bodne, tak poslepu, nebo ne poslepu, ale i když jsem na ní neviděl, tak jsem schopný pořád intuitivně podle bolesti a podle té rány tam prostě nacpat ten loket, tak abych prostě další rány nedostal do stejného místa. A zase rychle přejít do protiútoku. To jsme dělali v druhém díle. Ve třetím díle dneska se zaměříme na to, jak tam bude vypadat ta druhá ruka. Říkali jsme si, že v reálném napadení je největší problém v tom, že bodá víckrát, ale hlavně nějak mě u toho drží a bodá. V logice věci a bavíme se hlavně o nějakém klinči, to znamená bavíme se o tom, že on mě chce zachytit a hrozně mě tady nabodá. Čím víc já se tady budu bránit, tím víc bude mít tendence to obcházet jinam. Čím víc budu mít tendence o ten nůž zápasit, tím víc bude pracovat ta jeho druhá ruka, která mě bude strhávat, někam tlačit, tak aby mě vlastně mohl dobodat z jiného úhlu. A to znamená, to bude vstupní problém. Takže co všechno se dá dělat s klinčem, jak to řešit podle vzdáleností, si ukážeme v tomhle videu. Takže klinč, pokud byste si ho všimli včas a pokud byste jako včas vytvořili distanc, což znova, i když o něm na začátku nevím, ale prostě chlapík najednou ukáže nůž a já si tu vzdálenost rychle vytvořím, znamená, že i když jsem o něm na začátku nevěděl, mohl jsem začít reagovat dobře. Nebo prostě přichází a jak přichází a sere se do mě, já předpokládám, že má nůž, tak si stejně vytvářím tu vzdálenost, stejně odcházím, stejně v tom základním postoji jsem připravený reagovat. Tohle je zásadní pro ten klinč, protože to v zásadě znamená, že ve chvíli, kdy stojím někde tady a on se bude snažit klinčovat, tak já tam nemusím zůstat stát. Ať už to znamená rychlej pohyb dozadu, který je většinou pomalejší než on popředu, anebo typicky lépe, prostě rychlá akce. Mě nezajímá, co v té ruce má, pokud ho trefím a zmizím. Mě nezajímá, jestli mě chce dát ránu, jestli mě chce strčit tou levou rukou, a nebo jestli se snaží mě klinčovat. Protože první výpad šel hezky na obličeji a tím pádem jako slušná šance, že jste ho narvali dřív, než vás zachytí. To samé by platilo v rovině, nevím, chceš mě chytat za kapucu nebo za hadry. Zase, reagujete dobře, jdete po něm, v tu chvíli je šance, že jste ho vlastně zastavili dřív, než vás zachytil, protože jste udrželi vzdálenost. Na druhou stranu může se fakt snadno stát, že vám o tom neřekne, že útočí, přijde o to blíž. Typicky tady už ta střední vzdálenost bude trochu problematická, to znamená, jsme zhruba na tu jednu nataženou paži. A ve chvíli, kdy mě teď chce zaklinčovat, tak už nestačí jenom ho trefit, protože by vás stejně zachytil. V takovém případě je lepší, když odrážíte tu ruku ven, abyste si získali prostor a pak se hejbete. V zásadě děláte to, že místo toho jednoduchého hraboše, protože tam ta ruka nebyla, používáte to, že jakoby tu ruku odrazíte s pohybem do strany a z toho teprve toho hraboše dáváte. Ještě jednou pomalu. Odrážím, protože se hejbu do strany a z toho trefuju. To je ta střední vzdálenost. Zároveň je to prvotní reakce na ten klinč. Takže zase, já ustupuju, on mi to nedovolí, chodí se mnou, najednou mě chce zaklinčovat a já zareaguju dřív, než vůbec vyjede tím nožem. Ukážem si z druhé strany a nezaspytám a pošli mi tam nůž, když budeš moct. Opět pohyb mi to řeší líp, než nějaký bloky na noži. Ale musíte mít vytrénovaný tohle jako základní drill. Ano. Ještě jednou to zkusíme. Ne, prosím mě neblázni, ne. Dřív než dojde, měli byste se pohnout. O to jde. To je střední vzdálenost, kdy jste nezaspali.
může se snadno stát, že buď je to na bližší vzdálenost, kdy vás prostě vůbec nevaroval, anebo jste prostě v té střední zaspali a stejně ten klinč dojde. To znamená, že ho zachytí a teprve v tu chvíli vás začne bodat. OK. Máte až 4 fáze, které můžete použít v tom klinči a budou rozdílný. Jinak řečeno, záleží na tom, jestli se sotva dotknul, respektive přichází a vy jste ještě furt stihli zareagovat. Byť ne nohama, tak jste aspoň zareagovali rukama a furt vás nedrží ideálně. Z toho můžete narvat. Druhá fáze je, že jste zaspali o něco víc, ta ruka už tam je, ale ještě se nestáhla dolů. Teď máte 2 možnosti. První možnost je, že se zbavíte té ruky, pak ho napálíte. Zkusíme ještě jednou v plný. A zkusíme u toho bodnout. Jo? Teď už vidíte, že jak jsem si držel větší odstup, jak jsem musel jít dál od něj a ty první 2 rány vůbec nedošly, až ta třetí, kdy jsem se pro něj musel vrátit, by vlastně fungovalo. Ukážeme si z druhého úhle to samý. Tam třeba. To je druhá fáze toho klinče. Ještě potom ukážeme líp. Třetí fáze toho klinče je, že to chytil a stáhnul mnohem blíž k vám, nebo se aspoň zapřel. V tu chvíli už je těžký tu ruku zvedat, ale stejně se o to pokusíte a když vám to nevyjde, tak mu ji tam pošlete aspoň ze strany. Ukážeme si z tohohle. Snažím se o to samý, ono se mi to nedaří, tak se mi smekne hezky po té ruce přímo na rypák a pak třeba i vratkou. Varianta 1, varianta 2. Tady furt je nějaká blokovací ruka, to byste furt museli řešit, jo? Ale to teď vynechávám záměrně. Pam, pam, pam. Je taky velmi dobrá kombinace. Jo, bude to věc velikost, síla, poměr, technika, obě dvě jsou možný. Ještě jednou. Místo toho, abych se snažil vytrhávat, tak mu ji posílám jakoby ze strany a vratkou mu tam pošlu 1, 2 a tím ho rozbiju. V obou případech, jestliže předtím bodal a mně se dařilo dostat ven, v tomhle případě bodá, mně se nedaří dostat ven, ale furt tam mám tu blokovací ruku, takže bodáš a já prostě přebírám iniciativu. Velmi dobře by tady fungovalo, kdybych hned na začátku šel po očích. Takže v té logice jdu ze spoda, nejde mi to a teď se zaměřím jenom na oči, tak je velká šance, že mě pustí. Protože na ty oči reagují všichni hodně přecitlivě, ale budou utíkat a to sevření nebude nic moc. Jo, plus, když mu vrazíte prsty do očí, jak nemyslí se rovná to, že by chtěl dál bodat. To je super. Platí to pro feťáky, pro alkoholiky, i pro nějaký amok nebo autisty. Zkušenost. Takže v této logice a ještě jednou, první varianta, když už je zapřená ta ruka, to je to důležitý rozdíl, nejde mi to zvednout, obcházím, mlátím, mačkám v oči. Podle toho, co tam stihnu, podle toho, v jaký pozici jsme. Varianta B je rovnou trefu 1, 2. Výhoda té druhé je, že je mnohem rychlejší a zase jakoby méně dynamická. Je tam trochu méně síly, když ho potřebujete fakt odrazit. Je dobrý umět obě. Čtvrtá fáze, zaspali jste hrozně, nejen, že vás chytil, je zapřený, možná vás cestou i bodnul, ale hlavně stáhnul vás, co to šlo. V tu chvíli zvedání vůbec nepřichází v úvahu, bude tam i problematický to nachylování, ale furt je šance, že tady budete útočit na oči jakoby tlakem. Když se je naučíte najít dostatečně rychle. Zkusíme naznačit. Přicházejí boky, normálně body. Oči, rány, strhávání, rány. Je něco, o co bych se snažil. Ukážeme si z druhé strany. Jsem zapřený, stažený, bodá mě. Snažím se o oči, rány, strhávání, rány. Převzít iniciativu. Musíte ho mlátit víc, než on vás bodá. Tím minimalizujete ty ztráty. Takže máme až 4 fáze. 5. fáze by byla, že jste úplně zaspali a že v rámci toho klinče se mu povedlo vás dostat jakoby pod sebe, hodně vás naprasit a dobodává tím, že vlastně že tu váhu přenáší nahoru někde na vás, anebo díky tomu bodání podléháte a jdete v podstatě na zem do nějakého kleku nebo sedu. Jo. Pak by se nabízely i jiné variace na řešení. Nechme si na trénink jindy. Takže ještě jednou pomalu. Problém s klinčem je v tom, že ho vůbec nechcete řešit a vytvoříte distanc. Můžete ho odrážet do stran, můžete ho odrážet pod sebe, ale jste dostatečně rychlý a dynamický. OK, zaspali jste,
Furt to může znamenat, že vás nedrží úplně pevně a že ho hezky napálíte tou druhou ranou. Super. Zaspali jste ještě víc, on se zapřel, tak pokoušíte se o to sami, protože nevíte, jestli je zapřený nebo ne, ale furt mu z toho dáte pěknou tečku přímo do obličeje, potom, co se vám nepovedlo ji nadzvednout, tak ji obejdete. Bezva. Zapřel se ještě víc, stejně bych se pokusil o ten spodek, stejně bych se pokusil tam dát ránu, ale zjistil bych, že to nejde nikudy, takže bych teď tlačil do očí a přebíral bych iniciativu. Bezo. OK? Velmi jednoduše takhle by vypadaly reakce na clinch. Zkuste zapojit do vlastního tréninku, zkoušejte, třeba vymyslíte lepší kombinace než my. Na druhou stranu, všímejte si toho, že se snažíme o jeden prvek, který na sebe navazuje. Takže prostě základ je, a buď se tomu úplně vyhni, tím pádem udrž si distanc, anebo se snaž o sérii, která říká, ber to pod loktem, nejde to, ber ho po obličeji, nejde to, jdi do očí, tam to většinou jde a z toho mladě dál. Tím, že si tohle zafixujete jako jednu řadu, tak je pak super, že prostě nemusíte tolik řešit, zrovna je to tenhle clinch, nebo zrovna je to jiný. Ne, je to jedna reakce a jde jen o to, jak dobře jste ji stihli, v jaký fázi. Když tohle nadrillujete, nepotřebujete těch reakcí 20. Takže to by byl mechanismus à la drill na clinch.